Pojďme se podívat na tu první skupinu, na plánovače. Ti hrají při prodeji v období Vánoc velkou roli. O koho jde? Skupina plánovači jsou lidé, kteří se na nakup dárku připravují dlouho dopředu. Tvoří si seznamy dárků, stanovují si rozpočet, sledují také slevy, nabídky, porovnávají produkty a mají rádi recenze. To taky vede k jejich rozhodnutí. A tak když budete mít dobře připravenou strategii s důrazem na to, že tuto skupinu oslovíte osobně a přilákáte ji právě tím způsobem, na který tato skupina reaguje, můžu u vás nakoupit dárky klidně již v září. Kdo je takovou typickou cílovou skupinou plánovačů? Máte-li produkty na e-shopu, které nakupují rodiče pro své děti, jde přesně o tuhletu cílovku. Rodiče milují, když jim e-shop pomůže vyřešit jejich dárky jak se říká, vše na jednom místě. Proto tato cílovka ocení třeba slevu při větším nákupu nebo třeba dárek zdarma nějakou maličkost, když udělají větší útratu. Druhou cílovou skupinou jsou lidé mající rádi luxusní dárky anebo nakupují pro lidi, kteří milují hodnotné a luxusní dárky. Ti ocení třeba luxusní vánoční obal, či rovnou přibalit nějakou vánoční kartičku, kterou dáte k té objednávce. Máte-li e-shop prodávající ku příkladu luxusní šperky, hodinky, parfémy, elektroniku nebo uznávané modní značky, tak ti zakazníci jsou přesně ti, kteří se na nakup připravují dlouhodobě a už nakupují od září. Oblíbenými dárky pro cílovku plánovačů je touha obdarovat druhé něčím, co způsobí udarovaných radost a nějaký zážitek bez ohledu na finance. Takže máte-li na e-shopu třeba darkové kupony, dárkové poukázky, tak u této cílovky zabodujete. A to znamená, že byste měli mít co nejdříve připravené darkové kupony pro letošní Vánoce. Jak připravit marketing právě pro tuto cílovku, pro plánovače? Jak jsme si řekli, plánovači mají rádi dárky, které jim komplexně vyřeší jejich potřeby. Proto raději nakoupí na e-shopech, které sice nabídnou stejný produkt, trošku dráze, ale součástí nákupu je třeba dárkové balení, že si to prostě doma zabalí a připraví. Zkuste si v tomto období zapnout na vašem e-shopu možnost přiobjednat si dárkové balení k produktu. Klidně nabídněte tuto možnost souhrnu objednávky jako doplňkovou službu. Důležité je, že byste měli letos si připravit limitovanou edici produktů, které se vám prodávaly třeba v předchozích letech a jsou stále aktuální. Tato skupina má ráda, když ten stejný produkt už je třeba zabalen do nějakého vánočního přebalu a můžou ho někde uložit a připravit na Vánoce. U této skupiny také zabudujete, když přidáte třeba jako bonus zdarma prázdné darkové kartičky, kde si ty lidé můžou napsat třeba jméno nebo nějaké přání. Cílovka plánovačů je ráda, když na e-shopu objeví nějakou kategorii, která se právě těm Vánocům v roce 2023 věnuje. Takže je dobré, abyste si připravili na e-shopu kategorii, kterou si od září zapnete, třeba hity letošních Vánoc, a ty lidi se tam podívají do té kategorie a vyberou si produkty. Říkali jsme si, že skupina plánovačů jsou často rodiče, tak je dobré, abyste si na tom e-shopu, pakliže máte dárky pro děti nebo společné dárky pro celé rodiny, abyste si vytvořili taky samostatnou kategorii. Tato skupina také často nakupuje pro své starší rodiče, prarodiče, takže mějte připravené i kategorie právě pro seniory, co by se jim mohlo líbit. A jak jsme si řekli, nezapomeňte také na luxusní kategorii, kde dáte produkty, třeba kde máte větší marži, anebo kde je větší zisk. No a nezapomeňte také, že tato skupina, jak jsme si říkali, se soustředí také na to, že nakupuje ráda se slevou, Například, když nakoupí víc produktů, tak můžete připravit nějakou akci dne, kdy bude třeba nakupte dva a třetí dostanete gratis, třeba když je to nějaké oblečení nebo tričko. Co je e-shop marketing a jak vám pomůže? Jedná se o novou disciplínu marketingu, která pomáhá e-shopům využít nástroje online marketingu tak, aby dokázali vyhrát nad konkurenci. Sledujte tato videa, přihlaste se k odběru a zapněte si upozornění, ať vám nic neunikne.